A zdravím, toto je moje nové video. A dneska jsem tady opět společně s tetou Anaškou, to je za kamerou. Vytnej si ruce z kapes. A dneska budeme točit takový parkouristický video. Toto je první díl a já myslím, že se na to můžem vrhnout. Jo, tady začnem, tak mám parkour. To nevadí, když tak to sestříhneme. S tím můžeš se skočit, ne? Udělej třeba hvězdu nebo něco takového, jestli umíš. Když tak to stříhneme nějak, se na to přijdeme. Chceš ještě něco říct? Jo, a dávejte odběry, zvonečky a lajkujte.